dnes v podstatě skoro na den je to 20 let. V roce 1994 původní ročníky se konaly v ročním intervalu, ale později z mnoha důvodů jsme přešli na dvouletý cyklus a ta původní výstava, která byla v roce 1994, vypadala úplně jinak. Konala se na druhé straně a tohoto místa předváděly zvířata při zemědělské podniky a okolo výstavu pozorovalo pár nadšenců pandů strakatého skotu. Dnes je na naší výstavě předpokládá velká účast, minulého ročníku to bylo 6 tisíc účastníků, myslím, že nebudeme od toho čísla daleko. Mimo jiné chci zdůraznit, že mezi námi se pohybují naši přátelé, partneři, kolegové ze zahraničí, a to z 21 zemí celého světa. Jako člověk, který z mělství se vyrůstal a máte jak střední, tak už svou zemědělskou školu, tak samozřejmě jsem si vydal té dlouhé historie a tradice, kterou chov tohoto plemene v Čechách na Moravě ve Slezsku má, je opravdu velice důležitý. Myslím si, že i ty parametry, které dnes se daří naplňovat, znamená dosáhnout užitkovosti přes 7 000 litrů mléka na dojnici, přírůstku přes 1,3 kg ve výkrmu, že to jsou parametry, které už opravdu jsou srovnány s těmi specializovanými plemeny, ať na výrobu mléka nebo na výrobu masa. Myslím, že můžeme být hrdí na to všichni, když jsme slyšeli českou státní hymnu, že skutečně hlavní město českého strakatého skotu je Radešnická Zahradka, ale i z hlediska světového. Pokud bychom byli i v jiných oblastech takhle aktivní a hrdí, myslím si, že se nemáme čeho bávat.